Ahoj, já jsem Karel a před časem jsem našel docela zajímavou hru na Steamu a není tomu dlouho a v nějaké akci byla za hodně zajímavou cenu, tak jsem si říkal, že bych si mohl udělat radost a tak jsem si udělal a pořídil jsem teda Reassembly. Koukal jsem na to, jak se to hraje, je to naprosto geniální, strávil jsem s tím nějakou dobu a doporučuji kouknout na nějaké nastavení, takový ty blbosti, člověk ví, jak je na tom, ale hlavně se podívat na tu hru samotnou. Tak jdem na start. Na začátku člověk začíná, má tady několik slotů na uložení, ale začneme tady s nějakým slotem úplně od začátku. Když tu člověk hru pustí na začátku, tak má jenom na výběr jeden typ letadla, to je tady ten první modrý, a časem odemkne frakce. Každá z nich má potom nějaké speciální druhy staveb a funkčních prvků a způsobů hry. K tomu se potom dostaneme časem. Dneska koukneme úplně na tady ten základní starobylou rasu. Někdo tomu říká rasa, druh, něco. Pojďme na to. No, dáme tomu nějaké dobré jméno. Lord z vesnice, to zní dobře, to se mi líbí. To jsem takový. Tak, nějaké jako pořádné barvy, to je hezky vidět. To je super, jsou takový hezky psychobarvy. Tak, se nám vygeneruje nějaký svět. Každý ten svět je nějakým způsobem vygenerovaný podle nějaké procedury a na začátku přijde tutoriál. Jo, takže co ty nechce levou myší něco vystřelit. Jo, tak do těch stejně zbarvených nemám střílet. OK, to dává smysl. To je nějaká minimapa. OK. Můžeme zoomovat pryč a dál. A třeba jsem zjistil, že je docela fajn občas si zamknout zoom. Takže potom si mi to různě nezvětšuje a můžu různě s tím dělat, co potřebuji. No. Tady ta základní loď je relativně fajn, rychle se to točí, rychle to lítá, nějak to střílí. Zajímavé je, že když člověk do něčeho narazí, tak úplně se to nezničí nebo tak. A po chvilce se to generuje. Tak. Všude jsou tady takové nějaké ostrůvky a něco na nich roste. To, co na nich roste, je strašně důležité. Pomoc. Protože to jsou zdroje. Tady vlastně to růžové, to R-ko, to jsou zdroje, které mám k dispozici. A pak tam jsou nějaké kredity, za které můžu potom něco vytvořit, jako nějaký výzkum. Můžu zničit. Ne. Už si říká, že však přijde do špatného sousedství. Ne. Dobrý, OK. OK. Tak, teď jsem odevzdal nějaké ty zdroje, co jsem našel, dostal jsem za to kredity. A tady dole mi to radí, co mám dělat dál. Říká jedničku, když zmáčknu. Takže mi to hodí si přepnu klávesnici. Tak mě to hodí do nějaké, super, do úprav toho, co můžu s tou lodí dělat. Všechno s tím udělali. Tady jsou nějaké prvky. Nejprve tady jsou nějaké prvky na stavbu těla. Pak tady je nějaký kontejner na sběr těch materiálů, zase tělo. A pak tady jsou raster, jak bych to přeložil. No, prostě motory, aby to líp lítalo, aby to něco umělo. Tak. Už tady něco přidáme. A vždycky jsem limitovaný vlastně jenom tím, kolik vlastně mám těch bodů nastavení. Tady mám nějakých 300 možných, mám 268. Každá ta jednotka má nějaký počet bodů. Tady třeba ten plasma kanon je za 17, tak přidáme jeden dopředu a to už je moc.
Tam dáme flak. Jo, bude dobrý, to nám pomůže. Tak, ještě nějaký upgrade. Jo. A tady potom, když nazbírám dostatek těch zdrojů, vyměním je za ty oranžové kredity, tak si můžu vylepšovat vlastně, co ta loď může umět, nebo si odemknout nějaké nové technologie. Tak zkusíme ten harvester, co to umí. Jo, vlastně umožní mi to sbírat z větší vzdálenosti ty modré kuličky, které potřebuji. Ty někam přilepíme. No, sem. Vypadá krásně. Teď to potvrdíme ty změny. A co je super, tak ono to vlastně doroste. OK. No, už to sbírá, jenom letím a už to sbírá. Super. Tak. Vypadá dobře. No, krásně. Dobrý. Co nám to tady píše dál, že máme dělat? Že máme proletět, ale začneme tím jednodušším. Když máčknu Mko, plná mapa, no. Píc, okay. Tak, a když poletíme kolem nějaký modrý stanice, tak ji zaktivujeme. OK. Tak, na té mapě jsou vidět nějaký stanice. A když na to kliknu, tak mě to tam povede? Jo. Super. Tak pojďme za šipkou. Doufám, že jsem fakt dobrý pilot. Nevně. Pryč. Dobrý, ok. Super. Čekáme tady na ty zdroje. Koukám, že to dělá nějakou automatickou střelbu. Aha, okay. Zkusíme tady ještě rozstřílet tady tu malou. Musíme to rozstřílet, ok. Tak. Nice. Super. A postupně, jak je vidět na mapě, tak jak někam letím, tak objevuju další ty sektory. To je fajn. To je nějaký, perfektní. Další jsme rozbili, další zdroje. Abychom mohli rozcupovat. Nice. Dobrý. Tak, kdyby to chtělo, máme hodně těch Cček, můžeme něco vyzkoumat a zvětšíme kapacitu lodi. No, co bychom chtěli? Ne. Třeba laser. Laser je strašně super. No, tak. Co tady přidáme? Laser? Máme laser. Jo, tak. Flak. Máme ještě přidat nějaký flak tam. Jinak zjistil jsem takovou docela zajímavou věc, že tady dole je nějaký help. A velkou vždycky člověk vidí, co jsou jako nějaký zkratky nebo co může používat. A hodně se osvědčila. Jo, alt drag, tady tohle. Člověk, když podrží alt a klikne na nějakou věc, tak ji naklonuje. Přesně takhle. Jo. Tak uložíme, necháme dorůst. Budeme chvilku střílet, než to doroste. Tak. Akorát ta loď už teď bývá, nějak divně to lítá. No. Nevadí. To sebral a tam se kradej ve vesmíru. Práska zeď. No, samozřejmě všechny tady tyhle červené lodě nebo další prostě taky sbírají ty zdroje a budou i kvůli nim ochotní do mě střílet nebo cokoliv. Tady je super spousta zdrojů. No. Co je hodně super věc, tak se tady nastavit vlastně která zbraně nebo jak útočí. Jo, tady ty flaky se chovají, jako že brání nějaký ten bod nebo nějakou tu věc. Na pravý myši potom se pouští rakety. Já to mám třeba rád, když se to pouští samo. A laser, co to umí? No, laserovat, dobrý. A asi mi to stačí. Útok na levý.
to asi střílí samo a flak jako obrana. OK, tak jdem. Jo, tak ne. Tak, letíme teď tady na modrou základnu nahoru někam. Tak, my jsme nenabourali moc. Chudák. Koukám, že to pořád fouká země rakety a nikdy něco dělá, to je dobrý. Jo, dejme. Super, dalších 500. Tak, co? Jo, to už jsme říkali. Jo, to je ten nákup. No a než jsme to chtěli pozbírat, tak se tady pozbírala ta loď sama, co potřebovala. Ty stanice si budou sbírat ty prvky, aby mohly sami růst nebo generovat další lodě. Za chvíličku člověk uvidí, že tady budou lítat okolo těch našich stanic další lodě, co vypadají jako já. Jsi dobrý nepřítel. Taková ponorka. Hezky. Nice. Jsou docela jabky. Tak, další pán na holení. No, dejme. No, díky bohu za ty autorakety, jinak bych to asi netrefil. Tady tam to jsou strašně zajímavé lodě, protože na nich přímo rostou ty květinky, které potom dozrajou a jakmile dozrajou, tak z nich jsou potom ty zdroje, no ale tady už nedozrajou. Tady nějaké zrníčko, nebo co to je? Jo, z těch zrníček potom rostou nový rostlinky. A už mám plnou loď, tak to můžu odevzdat. OK. Zase zeď, dobře. Si to chtěl trošku zoomovat, dobrý, lepší. Pojďme ještě na sever, tam je, Svačina. Jo, neutečeš. No, možná to nebylo fér, ale ty zdroje se hodí. Krásně, super. Tak, jedem dál. Kamarád na útok, super, pojď. No, pojď. A jo. Perfektní roj. Dobrý jatka. Tak. No, než tam doletím, tak budu mít za chvilku plnou loď. To je dobrý. Tak. Ano. Ahoj, čau. Bum. Tam to už, no, zkusíme, co dělám tady tenhle s námi. Teď se to tady lítá. No. Zatím je to takové nějaké bez odporu. Super. Tady někde bude ta naše Svačina. Chtěl jsem říct stanice, ale nějak jsem neodolal tady. Nic. Ojojoj. Tak ten to nevychytám. A už máme zase plno. Tak, teď zaktivujeme stanici, tři na hotovo, prodáno, pánovi v zeleném, tak, prásk, hop. No, co je super, tak mi by se líbilo, kdyby potom tady bylo něco jako multiplayer, tady zatím je možnost nějakých turnajů, že člověk postaví nějakou prasoloď a pak to dává proti různým dalším hráčům, nebo které chci být. Tak vlastně, jak dlouho ty lodě vydrží. To ovládají komputery a jak dlouho ty lodě vydrží, než jedna nebo druhá rozšrotuje tu další. No. A si bych to chtěl trošku už vylepšit tu loď, že už se s tím nedá zatáčet. A střílet o tom, tak to je dobrý. Tak, učíme na nákup. To je nějaká hbitá mrška. No, co je zajímavý, tak
když jsem brouzdal po netu nějaké informace, abych o tom zjistil další, tak je tady velice zajímavě udělaná obtížnost hry, že člověk si přímo nevolí tu obtížnost, v podstatě si ji zvolí tím, jakou si vybere tu frakci. Tam nechci. A taky podle toho, kde je na mapě. Takže vlastně člověk začíná tady na boku a oni říkají, že jo, tady obtížnost se zvyšuje směrem ke středu mapy. Jo, takže vlastně, když potom pojedeme tady dolů k těm červí díry, tak najednou bude vzrůstat obtížnost toho boje, budou větší protivníci, už tady nebudou tady ty malé mušky, kterou já jenom tak jako smahnu, a už tam bude asi něco těžšího. Tak, chtělo by to nějakou větší kapacitu v nákladovém prostoru. Nevě. Tak, koukneme, co s tím můžeme udělat. Máme hodně bodů. Jo. Strašně moc bodů. Chtěl by to nějaký štít. Kde je štít? No, tady. Super. A továrna. To si nechci vypouštědlo dronu. Co dáme? Tady nějaký ten motor, jak to trošku lítá. Dáme továrnu. Jo, super. Vypadá to zajímavě ten design, ale možná s tím může něco udělat, aby to vypadalo líp, aby to lítalo trošku líp. Kdybychom přidali tady ten obrovský motor, to je špice. Jako bude to lítat, ale vypadá to, to vypadá dobře. Dal bych štít, ale na to máme málo stavebních bodů, tak musíme ještě někoho trošku polochtat. No, tady kamarádi na to. No, pojď. Jeden dole. Mám tu stanici žlutou, kdyby tam něco dělalo. Čekej. Koukám, co se tam děje novýho. Tady nějaký... To je docela zajímavé vítám. Oho. Dejme. Nice. Jsme dostali hodně živin najednou. Skvělý. Ještě by to chtěl, aby to měl zatáčet trošku. No. Tak nic. Okay. To zvládá loď sama. To taky. Taky dobrý. Tak jo. Ještě jsme dostali nějaký body za to. Fajn. Tak jo. Když by to chtělo trošku přidat nějaký body na stavění, jo. Můžeme si něco pořídit. Tak. Aby nám to trošku líp zatáčelo, tak tam přidáme, jo, tady to je výborný místo, nějaký motor, jde se nám ještě něco, jo, tady začíná vypadat opravdu geniálně. Jsou tu malý konekce. Tam, jo. Čo? Čím víc tvaru, tím víc to bude asi líp zatáčet. Něco dopředu, jak to brzdí. Jak to brzdí. No moc. Tak to necháme tak. Nemusíme brzdit. Tak. Dáme z toho Need for Speed. To zní jako dobrý nápad, Need for Speed. Jo, už to začíná točit. Jo, dobrý. Jsem to za 3. Ne? Jo? Možná? Ne. Nice. Super. No a furt máme relativně málo kapacity na sklad těch surovin, 350. Tady nějaký kontejner na ty suroviny, kam dáme. No, třeba tady.
Máme 404, to je fajn. Kde se nám to chytí? Jo, dobře. Save. To dorostlo, jo. Tak jdem sklízet tady. Super. No, co to na mě letí? Nějaký malý věci. Okay. Je fajn to navigování tím kurzorem. Vlastně spoustu věcí to dělá za mě a hlavně jsou super ty rakety, které jsou aspoň trošku naváděné. Představit, že já bych měl tady řídit ty rakety na některé ty menší lodě, které tady úplně zběsile poletují, tak to mě přes zběsí. No, pěkný manévr. Oj, sorry, brácho. Kdo to tady dal? Tady nějaká cizí stanice. Můžu zkusit poletkat. Nažer se. Dobrý. Zkusíme, co to dělá tady s tou stanicí. Nebo se mnou. Pryč. Dobrý. Pomaličku nám dorůstá ten předek, co jsme teď ztratili. Dobrý. Si budeme potřebovat za chvíličku doplnit nějaké zbraně, protože ta palebná síla je zatím docela slabá. Tak, už nám dorostla celá loď zase zpátky. To tam vyzbírá. Počkej. Nice. To je to, co jsem hledal. Tady byla předtím rostlina a tak cípla. Tak to můžu hezky pozbírat všechno. Tam se koukneme dál. Co je fajn, tak ta mapa mi ukazuje vlastně zóny, jako kdo kde obývá, jestli to je v pohodě tam letět nebo ne. Takže když je to třeba zelený, tak by to mělo být v klidu, by tam být relativně bezpečný asi. Co je fajn, tak to je relativně dobrá oddychovka. Co se mi líbí, tak fakt je relativně rychlý ten posun. Krásně se dozdí. Je fajn, že tak nejezdím v autě. Jo. To by mohl být nějaký dobrý zdroj. To vypadá jak nějaká nákladní loď. Akorát koukám, si taky holka umí bránit. Mazej. Může do mě. Super. Co je tady? To je nějaké nezákonné zvukování tady. A nebudeme tolerovat. Ta hudba je brutálně úžasně návyková a zároveň psychologičky. Můžu to umí střílet, jo, tady ty ponorky. No. Že umí střílet neznamená, že neumí střílet líp. Kdyby měli střílet líp než já, tady jsou 3. Mu se říká švédský stůl. Bum. Nice. Tak, už máme skoro plno, ještě tady to jednou kamaráda. Pozbíráme a jedeme to prodat. Tak, a bychom mohli dělat třeba nějakou lepší lodně. Pytle. No, odletíme. Nějakou... Jestli jsem zahnul špatně. Jsem rozletěl někomu loď, tak se omlouvám. No, ne. Asi se neomlouvám. To jsou nějaký takový pěkný červený rostliny. A pěkný červený kamarádi. Nebo, tam jsou kamarádi, dobře. Tak poletíme na vrch. No. Pořád. Furt stejný problém. Dobrý. Tam je tam. Perfektní. Konečně, prodej. Dobrý, tak. No, ahoj. Hezký, tak. Koukneme na to, co můžeme s tou vodičkou udělat. Trošku si zvýšíme kapacitu, ať můžeme stavět. 500 bodů, takže fajn. Tak.
A zjistil jsem takovou docela dobrou fintu, že buď můžu stavět tady jako ve trojce, teda jako když máš tu jedničku, tak můžu stavět jako přímo tu loď. A nebo tady potom, když člověk připojí továrnu, tak může produkovat, jakože oni tomu říkají děti, no, ale jakože vytvářet nějaký ten potěr, který potom bude lítat okolo. A tak stejně si můžu vzít a udělat si zálohu toho, co mám. Zase přes Alt přetáhnu někam, nebo to můžu smazat. Co je super, vlastně vezmu, vytvořím si zálohu toho, co mám teď. Jinak tady je ten úplně původní, co jsem měl na začátku. Třeba mám rád, když si tam udělám jako tu linii, že potom, mi ty lodi rostou, tak si vždycky můžu vrátit a se můžu něčím inspirovat. A nebo taky můžu vzít něco si vymyslet, nějaký tvar. A když to potom nefunguje, tak to můžu smazat, aniž bych si podělal celou loď. Což se mi už párkrát stalo, že jsem si podělal celou loď a pak jsem to musel smazat. Nedoporučuji. Tak. To fajn, dát tam možná nějaký štít, nebo taky mám jste. Tak dáme tady ten harvester. Tam podívat. No to dáme na kraje. Kde je štít? Tady. Tak to venčilo. Si to dáme takhle. Tohle. Jinak ty generátory jsou potom třeba, aby dobíjeli rychle ty štíty. Možná ještě to oddělíme, dáme tam nějaký prostor mezi tím a co tam dáme? Fakt. To ne. Konklíčeno se pěkně pršet. Pardon. Zpátky k tématu. No, dáme tam ty štíty, to bude fajn. OK. Harvester jeden. Dáme ještě jeden, ne, ten stejný. No, nakonec. Tak, OK. Jo, a tam je skvělá věc. Teď je ten kontejner, že vejde se do něj 50 těch zdrojů. Když chytnu nějaký alt, nebo něco, jo, přesně. A myšítkem, kolečkem za kolečku dolů, tak mi to zvětší. To už je možná moc velké. No, jo, to je velký. Dáme něco menšího, něco... To vypadá dobře. Doplníme to tady nějakým ultratvarem. Tak krásně. Protože potřebujeme chránit tady ten řídící modul. Ten jakmile někdo rozbije, tak čau, klamání a končíme, jo. Takže teď nám to trošku lítá i dopředu. Na to se nevědou dva. Safra. Tak můžeme udělat jinou věc. Můžeme to tady trošku... dělám to úplně jinak. Nám dáme tady ty flak kanony, ty nám poskytnou relativně dost života plus palebnou sílu a ochranu pro to, co potřebujeme. 425 bodů, to možná málo, moc. Nevím. Kolik máme jinak? Save. 531 můžeme udělat, OK. Tak jdeme zpátky. Máme tady něco takového. Bude to lítat? Nevíme. Chceme tady dát něco na brždění, aspoň trošku aby to trošku jezdilo i do stran a aby to i zatáčelo a dáme dozadu tady tohle. To udělá. Třeba to bude lítat, to bylo fajn. Dopředu dáme něco na raketku. A už máme asi moc. 523. Už bychom měli moc. Takhle. To nedám. Už máme přesně 531, OK. To mě nezajímá. Musíme to prohodit a měla by se nám zrodit, nová loď. On si teď pozbírá nějak, přepíše to, předělá to, víme, že mi nikdo nesmahne. Nějaká stanice nebo zbytek stanice, zajímavé.
ještě tady nějak do mě, zatáčet. Okay. No, už to umí zatáčet, už to umí sbírat. A to nevypadá špatně. Wow, nice. Jo, a to takové zajímavé pohyby. Tanec z vlky. A vejde se nám strašně moc zdrojů, to je super. Můžeme mít pořádnou výpravu. Aha, nahoru ještě a dolů. Okay. Tak, super. Zkusíme tady někoho potěšit. Nice. Ani se nemusel vlastně nic zmáčknout. Koukneme na propojení těch... Naše střely jsou opravdu geniální. Vlastně všechno teď dělali ty flak kanony, ty střílí úplně sami a když se dostane něco do jejich dosahu a ještě dáme na autofire tady ten raketomet. Co je geniální, tak se dají označovat dohromady více těch věcí. Člověk nemusí jako po jedné to někam přepojovat, ale můžu najednou vybrat všechny. To je geniální věc. Jak potom budeš něco stavět, dávat na to pozor. Tak, koukneme tady. Už tady. Můžeme něco řešit, super. Já třeba mám rád, když můžu si hlídat, kam vlastně letím víc, než to, na co střílím. Vlastně ten počítač daleko líp to udělá než já. A potom, když tam jsou nějaké takové ty další prvky, na kterých se koukneme příště, tak to bude podle mě dost lepší. No, tady musíme někoho ulovit, tak ne. Tak si ulovíme tady kolegu. Druhý kolega ulovený, super. Třetí, pátý, nice. Světka taky. Proč nestřílíme? Co se děje? Střílíme. Ne. Tak to nám vypadá dostat. Tak, tady jsou si nějaký zdroje, co hodí. No, tady je ten velký. Tak, koukám, že střílíme do všeho. Já většinou nejraději zničím ty malý, protože ty mě docela iritujou. Kolik to má štítů, tyjo. Proč to nestřílí? Střílej, no, konečně, tyjo. Dělej, no, to bylo. Dobrý. Tak, tady nějaký prcek. Ne, neber mi to. Jsou nějaký zdroje, to jsem chtěl. Jo, nice. Tak. Jo, to teď byla vlastně nějaká stanice. Některé ty stanice můžou poletovat, některé jsou na místě. Některé i ty, co jsou na místě, tak poletují, protože do nich třeba někdo kopne, nebo jako letí okolo, tak do nich narazí tou lodí. Tak oni získají nějakou energii a Robíček vědí, jak to funguje ve vesmíru, že tam to poletuje všechno. Tak, raketky. Ještě by to chtělo přidat něco, tak nám to pěkně. To chci. Šup, dobrý, jo. Proč střílíme do zdi? No, střílej do něj, ne do zdi. Perfektní. Tak, teď by to chtělo, dáme nějaký upgrade. Zvýšíme počty, jasně. A koukneme teď, co můžeme tady ještě přidat. Tak, já bych chtěl, ať nám to líp zatáčí. Bude mohlo stačit. Chci víc raket. Chci víc... už to tam nejde. Dáme takovou. Co se ti nelíbí? To dáme takto. Dobře. Tak, dáme tady raketomet a bude. Stejně už došly body, nevadí. Jo, vypadá dobře. Necháme to dostavět. Koukneme na něho. Jo. Stůj.
No, OK. Zkontrolujeme. Jo, super. To se mi líbí, že on automaticky to přidá na tu správnou klávesu tam, kam to patří. Co to tady říká? Tak, super. Jdeme dál. Ještě dneska bychom mohli vzít a... co to je? Co už někde? Se mi nelíbí. To bych mohl... Jo, to bych mohl přesně tohle udělat s tím. Nazdár. Nic se neškrtlo. Tak a koukneme se tady dolů na tu... asi ne, ty červené věci jsou agenti a když se dívám, že mi to tady píše, že ten agent má 1963 bodů a já mám ani ne 600, je tam 12 lodí, já jsem jedna, tak tam asi nepoletím. A spíš se kouknu tady na tom modrou stanici, teď ještě, abych mohl si získat nějaký kredity relativně rychle. Kredity budou stačit. Jatka. Čili bych si řekl taková jako jednoduchá hra, přitom to jsou takový jatka, to je hrůza. Ty se koukám vyplácí, dobrý. Do něj, jo. Aha, vedle. Netrefíš. Jemu. Super. Jdem dál. Oh. OK. No. Mezi přistání. Tepí na něj. To. Možná tady zaktivovat tu stanici, než po nás přiletí ten agent a ještě s tím něco prodat. Jsme něco zastřelit. Super. S tím zastřelit tady. Jsme v okolí. Jdeme. A ještě mám taky upgrade. Super. Tak. Nám se na chvíli čas. Všechny hraturu pořádně. Tady přijal, jo, je pořádný motor. Tady přidáme několik těchto. To pěkně točí. Jsem chtěl ty raketomety, že? Ještě přidáme sem. Jo, a to je tam, super. Jiné, tohle je dobré místo. Točit, tak. Kamera. Ne, moc, dobrý. Tak, koukneme na to, co to udělá. Jo, je to pěkně obratný. Kupa raket, super. Co děláš? OK. Doletíme na stanici. No, tak. Koukám, že už to konečně nese nějaký plody. Tak ten styl malý nemám rád. Fakt ne. No, oni mě asi taky ne, protože na mě furt střílejí. Super. Bojem. Jak to, že ho netrefí na laděná raketa, ty? No. Tak, prodáno. Mřiky. No, pojď. Samozřejmě, čím větší ta loď, tak tím víc bodů. No, ne vždycky je to výhoda. No, tak, i to se stává. Teď. Jo. Jsme, jo, tak. Super. Tak jsme umřeli. Člověk normálně, když tady umře, tak se vyspawní znova, ale přijde o ty zdroje, co měl nazbíraný. To je taková jako malá daň,
Myslím si, že by bylo fajn, kdybychom teda dali pauzu. Potom postavíme žádnou loď. Tak jo, to je zatím čau.